Přátelé, já vás vítám u dnešního Gamesplaye. Připravil jsem si pro vás takovou novinku, tenhle ten pořad, nebo tohle ten zaměření tady toho dílu bude na jednu hru, kterou jsem objevil na internetu. Je to flashová hra, takže taková odreagovačka, myslím si, že to bude zajímavá věc, která může někoho pobavit, může i vás pobavit, takže vám ukážu, o co tady jde. Uděláme takový gameplay, uděláme tady pár levelů, nějaký pár minutový gameplay tady té hry, třeba to někoho bude bavit, nějak to okomentujeme, co se v té hře děje, co se v té hře neděje. Takže můžete vidět, že hra se jmenuje Coma a začínáme hrát právě teď. Vítejte, díky, že se díváte. Pojďme na to. Takže, hra se odehrává v takovém černobílém prostředí. Je to celý takový, přijde takový pochmurný ten začátek. Ovládání doleva, doprava a nahoru šipkou. To je všechno, nic víc tam není, nic víc tam nehledejte. A hnedka ze začátku vás to dá do takovéhle místnosti, kde jsou dveře a piano, na který se dá hrát. A když kliknu, že na to piano chci hrát, tak na to piano můžu hrát. Já sice krásný, ale úplně k ničemu, protože nevím, co mám hrát. Takže jdeme. Se s pandulákem nějakým černým vydáváme do světa. Další obrazovka, velikánský okna, jdeme dál. Místnost se stolem, na který se dá stoupnout, ale to je taky tak všechno, protože tady nic není. Mám zazvonit na nějaký zvonec. Tak, tady jsme potkali ptáka Cookieho v kleci. My s ním pokecáme. Že ho tam někdo zavřel a my ho pustíme odevřít. Tak, máme pouška, on skáče s náma takhle. Tak jde, kámo. Tak, tady je pan rybář. To necháme bejt. Jo, kam si myslím, že jdu? Nowhere. Jasně, jasně. Dobře, jdeme ho najít. Tak, tady vyskočíme, tady vyskočíme, tady šup, nahoru a jsme tam. Tady slyším, je tady jak ty kytky krásně vlajou, jak jdeme, to je super. Parádní. Ups, ups. No nic, jdeme dál. Tady jsme potkali nějakou dívenku. Hi, John. Jasně, jasně, to víš, že jsem takový podivín. Jdeme dál, šup, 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 šup. Wow! To víš, že jo, není problém. Všechno zařídíme. Šup, tohle se dá rozbít, nevím, k čemu to je dobrý, ale... Tak, tady můžeme vlet do trubky. Pomoc, pomoc, pomoc. Já jsem tady zaseknutý. To víš, že jo, takže my tě odsekneme. Tak jo. Tadyhle zdál. Jo, tady se to nikam jít nedá. Takže musím mě vrátit zpátky k panu rybářovi. Jako musím říct, že zpracovaný je to úplně nádherně, jednoduše, muzika bezvadná, krásná plošinovka, zajímavá prostě. A až by se dalo říct jako jedinečná, protože se mi to líbí. A vy kdo to budete chtít hrát, tak určitě doporučuji. No víš jo, Fatty Fake Cakes, tak. Týpek nám dal háček, který si náš papoušek vzal. Tak a jdeme vysvobodit zaseknutýho. Tak zase to celý proběhneme. Běžíme, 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 běžíme. Šup, šup, šup.
kroky, krásně jsme to proskákali. Jen poleď, jen poleď, potřebujeme háček, tady ten z toho vyseknout, tak. Tak, tohle z toho vyndáme. No problém. A je venku. My můžeme dál. Šup, jdeme dál. Teď jsme spadli tady do nějaký šachty. Chytnuli jsme světílko. A jdeme. Tak. Koukám, že... Jo, tady musíme vyskákat po tom stromě. Tak. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. A tady je velikánská ta... Žížela. Do břicha jí vlezeme. Asi do žiti. Vezeme ji do kaďáku. Tak, jsme tam, to venku. Čekat, tohle potřebujeme. Tak. Kapouček to chytnul. Prolezli jsme žiželou. Tohle hodíme panu rybářovi. Ne, tak ne. Tak ne. Tady už taky teče voda, už to spravilo. Jsem to spravil. To proštouchnu. A tak tohle je zadek žížely, to je... Hustý. Jdeme dál, jo, vlastně my tady můžeme prolézt, jak jsme to proštouchli. Tak tady můžeme prolézt, takže teď musíme šup, šup, šup. Šup. Jo, my tady můžeme prolézt tohle s tou rourou. Vyskočíme nahoru a chytneme tohle z toho. Přeskočíme na druhou stranu. OK, Pete, you can definitely turn around. OK. Jdeme dál. John was right. John měl zpravdu pravdu. Right is left, left is right. To je super. Jo, obrácené ovládání. To zní dobře. Ještě, že nahoru není dolů a dolů nahoru. Aha. No, tak to se ovládá fakt superově. Jo, ona si potom dokáže líst, nebo co? No, jako obrácit na vládání, to stojí za to. Vůbec nevím, co tady mám dělat. Aha, aha. Aha. Tak. To nebylo tak těžký. Ale o té hry a ty písmena, to budeme muset zahrát. Si budeme se poznačit, ale. Tak jedem. D, E, B, A, B. A tady trampolína! Jo, ale je to k ničemu, protože... Nevím. Aha. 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 Tady můžeme vyskočit do nebe, ale k čemu to je dobrý, to teda nevím. Můžeme ještě vejš? Ještě do mraku?
Aha, tak to byl dobrý fígl. Yes, yes, you see, sister, about to tell us. Don't ring the bell, the bad luck. A to jako... To je všechno. Nevím, jdeme teda zpátky, protože tady se nedá nic. Dobrý, vrátíme se zpátky. Jo, tady je to trošku, jo, tady už to je konečně obráceně. Tady nic. Jo, to jsem nechtěl. No, to nevadí. Projdeme to tady znovu. Krize žalu. Tak, je počkat, tady se dá něco? Ne. Tady se nedá nic. Tak, žížalou, ven. To nás zase vyprdne. Tak a teď vůbec nevím teda, co mám dělat, protože... Co pan rybář? Pan rybář nic. Nic, tak jdeme doprava. Máme furt jakoby tady nějaký ten pomeranč, nebo se to táhneme. No, to se nedá skočit, jenom že to během. Aha. Aha. Tak nám to jde. Nakrmíme. Nevím, co se s tím má dělat. A jsou to kámoši asi. A jsem nějaký lítací hrozně. Cokoliv přeskočím. Dali mi nějakou fintu. Jo, takhle, že to přeskočím jistě. Jo, to nepřeskočím, protože... Tak jsem sice lítací, ale... vůbec nevím, co s tím.
čemu je to dobrý. No spíš jsem to měl asi tady přeskočit. Takže nic. Začínám být zaseknutej. A tak jenom pro ukázku, abyste tu hru vůbec viděli, si myslím, že to tak nějak stačilo. Další gameplay jsem ani neplánoval, chtěl jsem, abyste vůbec viděli, co to je za hru. Nechci to nějak už sem spoilerovat vlastně nějak dál. Už si můžete každý poradit sám. Můžu takhle zpátky. Můžu na to piano vlastně. To je pravda. Zkusíme tam zahrát tu písničku. Vidíme, co to udělá. Jo, chceme si zahrát na piano. Wow, něco se stalo. Něco se otevřelo. Ty. Směr dál. Někdo nám lhal. Ale jsme tady nějaký zaseklí. Ne. To je bláho. To je zajímavý, tady nějaký orgán. Zase vidím úplně huby. Tady pobereme. Jo, tady se nedá. Tady je. Ups. Máme zazvonit? Co se děje? Letíme do nebe. Se otvírají. To je konec. The end. Tomáš Braš. Super. Muzika výborná, hra výborná. Kde jste viděli celou hru? 20 minut to zabralo. Super. Musím pochválit tvůrce, že ta hra fakt zajímavá. Klobouk dolů. Nemáte za co. My děkujeme, že jste hru vytvořili. Tak jo, tak já se s váma loučím. Díky, že jste to sledovali. Jste moc hodní. Díky za odběry, pokud se vám to líbilo. Díky za lajky, pokud se vám to líbilo. Pokud se vám to nelíbilo, dejte hejty. Dejte palec dolů, dejte cokoliv máte na mysli. A ještě jednou strašně moc děkujeme za sledování. Jste úžasní. Díky.